Jedna z nejstarších sportovních organizací na světě oslavila výčině 160 let. Sokolové k této příležitosti připravili slavnostní akademii v Masarykově divadle. Nabitý program předvedly Sokolčata i kategorie mužů a žen. Svou dynamickou sestavou zaujal zejména oddíl aerobiku. Pod Sokolem ho cvičím asi 14 let. Každý rok se nacvičuje minimálně těch 6 týmů, které jezdí po soutěžích a sbírají medaile. Velké oblibě se těší i gymnastika. Gymnastika je takový všesportovní základ, protože na gymnastice se naučí základy pohybových dovedností, které potom mohou rozvíjet v dalších jiných sportech. Sokolské myšlenky přinesli studenti, kteří se vraceli z Prahy do Jičína na prázdniny. V duchu tradice Kaloka Gátia, tedy vyváženosti tělesné a duševní krásy, předávají vedoucí oddílu sokolské myšlenky dalším generacím. Organizace Sokol pro mě znamená vlastenectví, bratrství, a čest a volnost. Sportovní organizace přežila fašistické i komunistické represe. Ve válce tady měli 1200 členů dospělých a vypadalo to po válce úplně všechno úžasně. A najednou prostě se nesmělo sportovat, všechny majetek jim znárodnili. Za svou dlouholetou činnost a udržování tradice byl Sokol oceněn starostou města. Nikola Dostálková, televize V1.